nás pro vnitrozemskou plavbu a pochopitelně v tuto chvíli směr na západní Evropu a na námořní přístavy obecně. Určitě pro vnitrozemskou plavbu pro nás nebude nikdy zajímavé napojovat se například na Jaderské moře, protože i teritoriálně to nemá smysl. Napojit se prostřednictvím kanálu Dunaj Odra Labe na oblast Černého moře může být zajímavé. Zde je ovšem nutné brát v potaz přepravní proudy, které se očekávají v příštím období. A na to, zda tuto věc je nutné nadále sledovat, by nám měla dát odpověď právě studie proveditelnosti, jejíž realizace se nyní zahajuje. Pro nás je to stěžejní především s ohledem na to, zda a jakým způsobem počítat s Dunaj Odra Labe v budoucnu, protože víme moc dobře, že pokud by zůstala Odra ve třetí třídě a klasifikace vodních cest dle dohody AGN, tak není dobře možné dosáhnout těch benefitů, které se očekávají u mezinárodních vodních cest tohoto druhu. Spojení Dunaj Odra Labe by mělo být vystavěno minimálně na třídu čtvrtou B nebo na pátou třídu. To znamená, pokud by v Polsku zůstala třetí třída, dělalo by to úzké hrdlo a efektivita by se poněkud vytrácela. Proto jsme rádi, že nyní Polsko plánuje skutečně zvýšení třídy vodní cesty na Odře na čtvrtou třídu a další opatření, která by měla vnitrozemské plavbě v Polsku a to znamená i v návazném regionu pomoci.